Ježíš, hej. Tak kolik máš síly? No, jak vidíš, mám zatím 200, tak Říkám, ty 320. jsi lepší. No, lidi, my už jsme to hráli, Jo, chviličku. ale jenom jako jsme... Můj kamarád hraje na počítači, takže... Jo. Yes, hej. Tak, já to zatím nikdy nehrál, jo. Se podívejte do mýho inventáře, jakože prostě jsem to nehrál. Hej Tome, koukej. Co? Koukej. Co? Jak to, že jsi tak dobrý? Ty už máš... Co? Hej kámo, jak to? Já jsem otevřel vajíčko, kámo, mě padl rare. Yes. Mně ještě padl nikdy. To mám rare. Pojď, klikám. Yes, mám to. Ježiši, ty zvuky. Já to nechám. Tak. Ah. No, já hraju na mobilu, tak to vám říkám. Počkat, autofight. Počkej, ty jsi dal ten prostřední? Jo. Ty si až srandu, kamo, proč mi to neřekl? Ne. Nechci rebit. Ach jo. Já si dám, já potřebuju 25 vinů, ať si můžu dát rebit. Já to nedávám docela. Pojď. Yes. No, Hahaha, konečně. tak. Mám, Budu ještě už farmit. mám 1000 síly. Juchu. Hej, hej, já jdu porazit toho druhýho nejtěžšího. Fandí mi. Jak jako? No tady to. Jo, tenhle. Pojď Tome. Nevidím tě, že tam stojíš, ale určitě to dávám. Yes, dal jsem to. Jo? Ukážu vám meč, tak ať jde ke mně. Hm? Dívejte, počkej. Hustý. Já mám hezčí. Tak, Já mám hezčí. tak kámo. Já budu farmit pořád ten hard match. Okay. Já zatím sílu. A dávejte lajky. Jo, dávejte lajky. Hej kámo, tady si můžeš změnit. Já mám epic. Tu by padl epic? Ne, já mám Bokua. Hej, počkej, já ti dám trade, která si to jde. Tady to nejde, já srandu. Počkej, já si dám nějaký rebirty. Už můžeš rebirt, já ne. Jo, mohl, no. Já zatím ne. Já jdu teďka porazit. Hej, toho hard, kámo, já ho neporazím. Já nemám robuxy. Hej, zkus, Berťo, Hm? zkus porazit Ne, to Opět. nepůjde. tady toho. Ne, Jo, to já nedám tady zatím. toto. Tady toho. Mm-mm. To nedáš? Mm-mm. Škoda. Hrál zase teprve 13 minut. Aha. Ale to je docela takový dobrý. Tak, Tome? No, Um, mám peta novýho. vidím. Máš Bokua. Přidává docela dost. OP Dominus za 8 minut. Já to mám za 12. 12? Já za 9. Tak za 8 už. Tak. Hej, kolik máš síly? 15 000. Kámo, hej, fandí mi, já jdu porazit asi toho hard. Tak já teďka taky. Počkej, kolik má? Bum. Furt má tolik. Počkej, tak to ještě chvíli počkám. Hej, kámošu, ty ho Oh. dáš. No, my to stopneme a ozveme Zkusíme farmit. se, až bude mít kamarád 20 63 nebo až 50. bude mít 20 000 a já aspoň těch 15.
Tak už mám 27 000 dokonce Já mám To 13, má- já mám 14, jako... a už bude mít hodně. Hej, a teďka mi pojďte fandit, já jdu tady toho Tak pojď. nejtěžšího. To je hard, Teda to hard. není nejtěžší. Kámo. On má Tak jenom pojď. 5, on má jenom 5 000. Tak pojď. To je jednoduchý. Počkej. Tak. Klikej. Yes, mám. Dobrý, má to. Yes. Tak počkej, já zkusím tady toho. Dívejte, jaký mám meč. Už mám. Jo, hezký. Ten týpek má hezčí. On má úplně stejný. On má tady tenhle extreme. Oh. Tu Pojď. dáš? Počkám. Dáš? Dáváš? Jo, docela jo. Fakt? Mm. Tak pojď. Já už mám 17 000, hoši. Aspoň, že tak. Sakrýš. Ne. Dobrý, pojď. Dali jsme to. Jo. Já jsem mu trochu pomohl. Jo, trošku mě pomohl. Teď mám 21 000, hurá. Juhu. Ten vypadá Hej, já hezky. si jdu dát rebuild. Tak Mám? jo. Jdeme. No můžeš.